Je pondělí a já vás vítám v novém týdnu a nabízím vám propojení v míru a lásce, který právě teď mnou proudí po moudrosti kruhu v Ostravě, který proběhl včera v plné délce, v plné verzi. Měli jsme na to 6 hodin, bylo nás 9, malá skupinka, kde mnozí už mě znají více let, tak polovina nebo třetina mě zná více let, někteří víc než 10, což zvyšuje důvěru a ta důvěra potom způsobuje větší otevřenost vědomí od začátku, takže je silné vzájemné energetické pole, které právě nám poskytuje do našich systémů ty dary, ty esence života. Vždycky je důležité spojit se s nádechem, výdechem. Skrz nádech a výdech se spojuješ s tím, jak se cítíš, a skrz to vnímání, jak se cítíš a jaké máš pocity v těle, nebo jakou cítíš náladu a jak plyne tvůj nádech a výdech, tak se můžeš spojit s uvědomováním a pomocí uvědomování, které kotvíš nádechem, pozorováním nádechu a pocitu v těle, se vytáhneš, pomocí této kotvy se vytáhneš svoje vědomí ze zapletení do myšlenek, zpomalí se ty kolotoče myšlenek a ty můžeš plynout v uvědomování a uvědomování je vždy vyplněno láskou, klidem, mírem, jednoduše esencemi života. Vědomí, ta podstata, to, čím ve skutečnosti jsi, je prázdné a je v tom klid, ale je to prázdné. Nic to není, nic nejsi. Při takovém spojení s lidma a díky těm metodám vnímání, které jsme tam používali, se právě ta prázdnota vyplní jako esencemi, hlubokým mírem, láskou, pocitem důvěry, hlubokým pocitem důvěry na úplné baziální, esenciální úrovni. A proto jsem se rozhodl natočit toto video a když se vyladíte, vnímáte plně teď, co můžete vnímat s tímto videem, tak to vejde do vašeho systému a můžete to cítit a můžete prožívat dnešní den ve větší synchronicitě. Co je synchronicita? Právě teď jsem ji zažil, s kamarádem jsme měli odjet na lyže, ale cítil jsem se ještě unavený večer něco řešit a dnes jsem mu jen tak zavolal, kam vyjel, a myslel jsem na to, že v poledne bych jel se projít na lyžích na Fatru, no a on mi volá zpět a říká, no, měl si pravdu, je velký vítr, ale v poledne bych se šel projít na Fatru. Tak to jsou ty synchronicity a podobně se vám budou dít, ať jste v práci, doma nebo kdekoliv. A to je taková radost v životě. Radost z toho, že život může být lehký. Ano, život může být lehký i jednoduchý a proto, abyste to tak mohli zažívat a vrátit se ke své esenci, to znamená té vaší podstatě, tomu přirozenému já. Víte, že esenci používám možná ve vícero významech, jednak jako označení vašeho ducha, vaší podstaty a jednak i jako označení těch kvalit, kterým se váš duch projevuje. Jo, to božství nebo to bytí, ten celek, ten život, to je pořád to samé, život, který cítíš v sobě, tak se projevuje, říká se tomu někdy vůněmi, esencemi, které Bert Hellinger zase jako psychoterapeut to nazval metapocity. To znamená, ten život emanuje, vyzařuje, když ho vnímáš v té esenciální rovině, esence vůně, jako je mír, láska, klid, důvěra,
esenciální síla, jako která tě narovná a cítíš sílu potkat se s výzvami života. Blaženost tam taky může být. U mě to tak je, často velmi intenzivně. Už 20 let už je dlouhá doba. Jediný den se neprožil, kdyby nebyla. A to se děje, to je známka toho, kdy už to vědomí samo vystupuje z toho zapletení do myšlenek v mozku. Neděláš to ty, když si myslíš, že to děláš ty, dělá to samotné vědomí. Ten mozek sám něco pochopí a začne se víc odevzdávat, otvírat. A to vědomí, kterým si i v té osobní rovině se přiblíží sobě samému, tomu celku, a začne se to projevovat těmi esencemi. Včera tím, že jsme to mohli prožít v plné verzi, měli jsme čas, 6 hodin, nic jsem nepotřeboval zkracovat, nebo zintenzivňovat, nebo vynechávat, tak jsme opravdu spěli k tomu nádhernému závěru, přes co jsme všechno dělali, přes bezhlavou chůzi, nějaké to provázení v tom pozorování, zda mám nějaké já vůbec v sobě, jestli najdu v sobě nějaké já, to bylo moc krásné. A děkuji třeba Nadě, která už byla v Třinci, byla u mě doma, takže tam byla velkou podporou v tomto provázení. A samozřejmě pořadatel Rudas, který už je se mnou, já nevím, 16 let, se známe a zná moje semináře a chodí na mužské kruhy, kde taky díky sdílení, tam formou sdílení a vnímání se v kruhu jdeme touto cestou úplně stejně k své vnitřní esenci, i když tam o tom zřídka mluvíme, aby prostě k tomu došel každý svým vlastním způsobem, nemusel se cítit ovlivňován nějakými mentálními koncepty. No a byli tam další, kteří už jsou trochu zkušení na této cestě, takže jsme ta cvičení vedli tak, aby se více a více to pole zesilovalo tím, jak se otvíráme jako skupina. Měli jsme hodně času na různá dechová cvičení a říct si o tom, co ten dech dělá, jo, že ten dech, spojení dechu s vědomím, s pozorností, s vědomím, které vedeš do těla, vedeš ten dech, aby probíhal určitými místy v těle, no, spolu s tvým vědomím, takže to spouští určité látky v mozku, které rozpouštějí pocit já, osobní pocit já rozpouštějí a tím umožňují zažít ty svoje esence a přiblížit se té své esenci, té podstatě, skrz vnímání. Takže to jsme tam dělali, jak krásně to probíhalo. Spontánně jsme tam přišli, přišlo to skrz mě, spontánně, nebo skrz ten kruh, jsem to zachytil a začal se to dělat. Takové zvláštní cvičení, které jsem ještě nedělal v této podobě, vycházející z pomalého pohybu. Hned na začátku rovnou jsem cítil tu skupinu, co se tam děje, jaká je tam nervozita, neklid, očekávání. A přešli jsme do této formy pomalého pohybu a to si vzpomínám, že hodně hned na začátku tu skupinu jako celek uklidnilo, jednotlivé lidi více vtáhli ty pohyby do důvěry a otevřenosti. A pak jsme teprve šli k těm dalším cvičením a potom k dechu, k několika hlubším, delším dechovým cvičením, kde lidé zažívali hlubší způsob, jak se jejich tělesné já rozšiřuje, uvolňuje a vyprazňuje a naplňuje mírem. A hodně důležitý zážitek. Udělali jsme konstelace, 3 nakonec. Ty už teď běží fakt jako velmi krátké, vůbec se s nima nepotřebuju trápit hodinu nebo 3/4 hodiny. Ještě se tam mluvilo, ale z poloviny byli vždy v tichu. Krásně ukázali to, co se děje, i třeba rozpustili ten nějaký vnitřní konflikt, který si účastník donesl, anebo
ukázali uspořádání v té rodině, aby tam mohla proudit láska a klid, i když to třeba nebylo úplné vyřešení v nějaké pohádce, o tom konstelace nejsou. Pohádky nakonec, víte, jak končí v realitě. Tady nejde o pohádky, tady jde o reálné vnímání a skrz vnímání se přiblížit a propojit se svou esenci s tím, čím si bytím, vědomím, duší, jak to chceš nazvat. To bylo moc krásné. Postupně jsme přešli ke sprše zdrojů, to byl závěr, úplný sprcha zdrojů. To bylo takové esenční sdělení z pravdivého impulzu tady a teď, co cítím teď, právě teď, čím mě ty právě teď obohacuješ, a toto si v kruhu sdílet, obcházet jednotlivé účastníky, mísit se v tom kruhu a potkávat se s účastníky a vzájemně si toto sdílet a vyměnit. A to bylo vidět, že na konci semináře, kdy už jsme unavení tím, že stále držíme pozornost, tak toto bylo ohromné občerstvení, které jsme v závěru kotvili pomalým pohybovým vzorcem, tvořením pomalého pohybového vzorce, který ukotvuje prožitek z celého dne do těla a do mozku. Vytvoří tam novou dráhu a zase k němu vracet. Ukotví to v celistvosti, míru, propojenosti. Je to nádherná metoda, jak do toho praktického života vnášet principy a pohybové mechanismy, které ukotvují v tom vnitřním bezpečí a v propojenosti s tím celkem, s tím svým vědomím, s tím, čím jsi, které se projevuje mírem, láskou a těma esencema, jak jsem řekl. A to bylo velmi krásné, takže po tom semináři všichni odcházeli v takové nádherné vyladěnosti a vděčnosti. To se děje vždy, ale tady ten závěr se podařil tak, že nebyl nikdo v takové nějaké, bych řekl, euforii, ale byl propojen s hlubokým klidem, ale zároveň ne v takovém klidu, který potom vede k ospalosti a únavě, ale zároveň se podařilo to udržet v té zvýšené kapacitě energie, tak bych to nazval. No. Že jsem odjížděl, aspoň já jsem odjížděl autem jako nabitý energií, ale v klidu. Že neprolítávaly mnou nějaké emoce nadšení a nějaké vlny emoční lásky a podobně, ale ten klid. No, ten klid, tak s tím klidem vás právě teď spojuji. To, co tam bych vypíchl, bylo nádherné a bylo to tam sdílené v té vděčnosti, že setkala se tam žena se svým bývalým mužem a jeho matkou. Ona se tam setkala s tchyní ve velké lásce, vděčnosti a propojenosti, co už tam přišli díky právě této metodě moudrosti kruhu a vše, co z toho vyplývá těm kruhům, kde ta tchyně, matka toho muže, starší žena, která už se mnou spolupracuje, dlouho právě sdílela, k čemu jí přivedlo, jakému poznání, pochopení v životě a praktickému žití jí přivedla ta setkávání v těch kruzích a ona i kdysi byla účastnice léčivé síly hor, teď to nazývám bytí v horách, nebo bytí v Tatrách, nebo bytí ve Fatře, to už podle toho, kde se to odehrává. Tím prošla a to jí pomalu otvíralo oči a vědomí a nacházela způsoby, jak jinak přistupovat k lidem, kterými se cítila nějak zraněna nebo ublížena. Velmi krásně to tam popsala. V tomto duchu probíhalo to sdílení na konci, kde se mohl dostat zpětnou vazbu, jak opravdu ta moudrost kruhu v té podobě, jak ji teď předáváme, v té mnohem vylepšené i s Oklarou, která tomu přidává tu čistou ženskou esenci v té lásce, bezpodmínečné lásce, která hýbe vesmírem, tak to je pro mě velmi důležité i pro ostatní to slyšet, že to přináší výsledky v tom přímo praktickém životě a jak se dějí ty výsledky, jak je dosáhnout, protože nám jde o tu praktičnost, mi nejde o to vás unést do nějakého příjemného světa, toho je plná
duchovní sféra a ezoterická sféra, jo, unést vás někam. Toto není moje cesta, ani můj princip předávání. Určitě ne. Dělal jsem to kdysi, marné, považuji to za slepou ulici, ale možná ne tak slepou, že i tím je nutno projít a nazbírat tam zkušenosti, že ta duchovnost a ty nádherné stavy vědomí jsou jen dalším vězením. Nakonec to buddhismus popisuje, že každé nebe je jenom trošku lepším peklem. Taky mi trvalo pár let, než jsem vlastně, než to bylo ve mně uskutečněno a mohl jsem to pomalu prožívat na té cestě, že je to tak, jo, že nakonec jenom to vědomí, které propojuje vše, je tím cílem i tím průvodcem. Jo, takže tímto směrem to vůbec nevedu, ale chci předat tu cestu komplexní tak, aby ten mír jste mohli prožívat plně v praktickém životě, protože plně v praktickém životě jsem ho uskutečnil a začal prožívat. To neříkám jako nějaký mistr nebo osvobozená bytost, vůbec ne, normálně obyčejný člověk se všemi i třeba pády a vzlety, ale opravdu všude v práci stresové, třeba která zpočátku byla stresová, v práci špinavé, v konfliktech ve vztazích, v rozchodu, v začátku nového vztahu, v průběhu vztahu, v krizích, ve všem, díky těm metodám, které předávám, jsem sám já nacházel, nebo moje vědomí, jo, jak ten mozek vlastně jak procházel těmi metodami a učil se otevírat, tak jsem mohl procházet tím vším, co jsem teď jmenoval, tak, že se ten mozek otevřel a já jsem tím procházel s mnohem větším mírem, s mnohem větší radostí, láskou a otevřeností. A ty bolesti pak jsou kratší, oni jsou důležité, oni ukazují, kam je třeba dát pozornost, jo, takže fajn. Tomu se nikdy nevyhýbejte, prosím vás, jinak fakt taky skončíte ve slepé ulice, nebo nevyužijte tu šanci, které nějaké krátkodobé utrpení nebo bolest vám dává. No, to jsem nedělal, to je zásada, kterou jsem se u Indiánů naučil. Ale to vnímání, to vědomí a pomocí těch metod, které předávám, a předáváme s Oklarou už, to jsem velmi vděčný i za to, že tady přináší tu ženskou esenci a ženskou cestu. Jsem to zažíval v tom praktickém životě a zažívám teď velmi hodně. Jo, velmi hodně, víc a víc, ve všem, co se děje. Jo, ve všem, co se děje. Takže vedu to k té praktičnosti, i to propojení, to je praktická věc, protože postupně se naučit propojovat s kýmkoliv, je jedno, jaký je to člověk. Ty na hlubší úrovni se s ním dovedeš propojit, takže pojedeš autobusem a bude ti dobře a budeš cítit, co já jsem cítival v těch začátcích, že jsem si říkal, tady všichni meditují, to je nádhera. Nebo jsem si schválně díval do očí lidem, kteří byli v nějaké stresové reakci, ale já jsem se podíval z té hloubky, dal jsem záležet, abych se dostal do té hloubky a podíval jsem se a říkal jsem, to je nějaký dávný mistr. Tady ten je dávný zasvěcen, z něho jde láska, z něho jde mír. Než jsem poznal a pochopil, než jsem se naučil skrze propojení se sebou, propojovat z jeho esenci, s jeho duchem. Jo. A tak se to děje i v práci. Samozřejmě potřebuješ na to trošku klidu a trošku čas, což pokud jste zaměstnání, to znamená, něco vás zaměstnává, oni chtějí zaměstnat vaši pozornost, abyste nemohli dávat sobě, jo, je rozdíl mezi zaměstnáním a posláním, ale o tom jindy, tak to může být stresové prostředí a to mentální pole, které vám tam je, jo, jak už si říkáme, že vlastně společnost nevědomě vytváří psychopatické systémy, to mentální pole drží vaši pozornost v nějaké hladině, kde je těžké jako zažívat propojenost, ale jde to. Je to o vašem mistrovství, o vaší cestě a vy to mistrovství máte v sobě, jo? Každý to má, vy to máte, jinak byste tato videa nesledovali, jo? Nepřišli byste na Moudrost kruhu a podobně. Takže já se těším z toho, co si můžeme předávat, my si vlastně předáváme nějaké hodnoty s podporou toho, že se vnímáme, že o sobě víme, že se setkáme na Moudrosti kruhu, nebo tady i skrz video, tak o sobě víme a tím se hned v nás ten mozek otvírá a dovoluje do nás spouštět něco úplně nového, protože to začne považovat za bezpečné a za schopné přežití, když zjišťuje opakovaně, že i ti druzí to prožívají a přežívají
anebo že dělají to samé, jo, tak on ti dovolí potom tohle praktikovat i v tom běžném normálním životě a dokonce tě bude pomalu pozývat i ve stresových situacích, kdy ti tam házel stresové reakce na řešení, které tě úplně jako vysilovali a vysávali, tak ti tam začne házet právě nabídku toho prožívání míru a propojenosti. Podle toho, jak často to budeš praktikovat a jak teda tu novou dráhu v tom mozku neuronovou vytvoříš, ve které se ukotví právě to nové prožívání sebe sama i lidí, zpočátku těch, kteří tě mají rádi v tom moudrosti kruhu, kteří jsou nějak vyladěni a kteří pak spočívají v té důvěře, lásce a vzájemné propojenosti, tak to budeš podporovat tyto dráhy a pak ti to bude během nenaskakovat. O tom je naše cesta, kterou tady jsme se na ní vydali a nabídli vám a společně ji teď jdeme. A společně teď v té moudrosti kruhu se setkáváme, jsme propojeni a předáváme si tyto hodnoty, jenom si to předáváme a posilujeme vzájemně ten náš vlastní mír, vlastní propojení, spojení s naším duchem, s naší esencí, která je už nic. Jo? Vysílá ten mír, ale je nic a to nic je úplně nejkrásnější ze všeho. Ale ani to není, protože je to nic. Nezrozené, nepočaté, nezložené, nezdělitelné, nepopisovatelné. Tak vám přeju, ať v tom prožijete aspoň čas dne, a co nejvíc času v celém týdnu. A ti, kteří jste ještě se nepřihlásili, tak vás zvu na Moudrost kruhu s Oklárou online. Napište na rtomanec@seznam.cz, kde toto bude ještě ve větší kapacitě s podporou Oklary předáváno. A s podporou těch lidí, kteří už prošli nějakými kruhy, mají nějakou otevřenost a už opravdu něco silněji vyzařují, tak s tím se setkáte a to získáte a tím budete odměnění a život vás dále za to bude odměňovat. To je moje přímá zkušenost. Za to, že jsem šel tou cestou, jo, a dával i nějaké peníze a velké peníze, tehdy na moje poměry, tak život mě za to odměňoval a i finančně, tak se to děje, že to je jen energie, ty peníze a jako život sám v tom nenachází rozdílu, jo, takže to není žádný problém pro něj. Ahoj.